mý pravý ruce, když jsem se otočil, tak jsem viděl jenom už, jak letí střela. Stačil jsem udělat 2-3 kroky a uslyšel jsem obrovnou ránu. A potom už si pamatuju jenom, jak jsem utíkal rychle najít první kryt, abych vlastně uchránil sám sebe. Byl jsem ve věži toho vozidla, takže jsem vytočil věž s kulometem a střílel jsem do toho místa, no. Při tom výstřelu toho RPGčka je vidět, jak se zvedne prach, když to vystřelí, a vlastně byla vidět kouřová stopa té rakety, jak letěla, takže vlastně do toho směru se střílelo, no. Tam pak byl vidět nějaký pohyb osob, který určitě asi se chtěli podívat, jak to dopadlo, nebo jestli odtud utíkali, a pak už byla vedená palba, už tam vybuchovaly granáty z granátometu z AGSu, takže pak už to bylo takový asi nepřehledný. V tu chvíli, když jsem vlastně dopadl na místo, kde jsem byl částečně krytej, tak snažil jsem se pálit, ale vzhledem k tomu, že mi úplně odešla levá ruka, nebyl jsem schopný natáhnout, takže jenom jsem podíval jsem se za sebe a viděl jsem vrchního střelce, který na mě hřval, abych se okamžitě stáhnul zpátky, že máme těžce zraněného. Takže co nejrychleji jsem se stáhnul zpátky k autu, kde jsem udělal první ošetření jak svý, tak jsme začali pracovat na kolegovi, který vypadal, že je na tom hodně těžce. Střelba se nám v prvou počátku boje podařilo umlčet a my jsme získali převahu, takže jsme mohli začít řešit ústup z prostoru napadení. Bohužel rebelové se přeskupili a znovu na nás zahájili palbu z dalších míst, které už nebylo tak snadné lokalizovat. Stral jsem jednoho raněného, který seděl za mnou. Pomohl jsem mu do auta, ale už vlastně pomáhal potom Honzovi. Šlo akorát o dosti, podle mě jako dosti zranění, to, že měl vrchní končetiny, spodní končetiny. Spodní jsem bohužel dělat nemohl, protože to bylo v autě, že jo. Takže ty vrchní jsem jakž tak se snažil dát dokupy ještě v autě. Jelikož jsme dostali pod palbou z ručních zbraní, tak nešlo vytáhnout a tam ošetřovat. Zatím jsem test na střelu v prostoru, snažím se opustit. Vlačím se na základnu. Pojďte mu pomoct! Pojďte, pomoct! Jej! Jako! Dáme si ti dáme stejně. Jak se máš?